Přijíždějí nám Jiří Hanák a Michal Večerka a přijíždějí taky s novým nádherně nachystaným vozem BMW M3. Pánové, pojďte taky ven na chvilku. Jiří, jak se těšíte? Tak na Barunku se těší úplně každý vždycky a uvidíme, jak to pojede. To je to důležité. Co ten Bavorák, co ten přestup? To není přestup, to je jen doplnění parku, aby jsem si nechal. No a tak mládí to byla takový byl nesplněný sen, tak když to koupit, tak teď v té plné verzi. Tak, hodně naproušený Bavorák dojíždí. Ah!
Michal Večerka a jejich BMW. Vítězové absolutního pořadí na 15. Stára Historik. Zároveň samozřejmě vítězové kategorie aut 80. let. Vítězové třídy E4. Šampaňské samozřejmě k oslavám vždycky patří. Krásná a vždycky oblíbená počasím, takže letos je to super, krásný zákvět, žádný problém, budou pomoci, na druhé straně pěkná vyrychlý problém kvalitě. Jaká to byla asi premiéra po prvé historickém autě? Jak se jo? Ve srovnání s Pětkama je to samozřejmě velká přina a zvenku, že jsem měl první závod, no je to který trvá, než se na to člověk zvykne, ale jo, je to první závod. Nakonec díky mezi jména, dneska to byla hodně vyrovnaná bitva a nakonec jste dotáhli do vítězného konce. Tak jo, tak nějaký odpad tam byl, tak samozřejmě, ale to dělej potří. A já myslím, že nakonec na těch časech to musíme chytit. Rozhodně nemusíte, my moc gratulujeme, byl to krásný výkon. Ještě se zeptám Michala. Michale, jaký to máš pocity se Starly? V podstatě je to furt, je to furt stejně těžká barunka, jak kdyby měli s novým autem. Zeptám se jinak, jaké máš pocity z vítězství na Barunelli? Je to splněný dětský sen. Žádný problém je velice autů těž. Měli jsme v pátek, jsme začali špatně, moc špatně, ale čím víc kilometrů zbyluje, tím to bylo lepší. No a nejlepší nakonec vítězná cílová rampa. Gratulujeme Jirka Hanákuš, Aplian Marina, Michal Večerku. Tak, šampaňské opět vzniká proudem. A samozřejmě k tomu velký dovolk. Tři nejlepší posádky se nám tady seřadili s nimi hozy, tak si zopakujeme, že 15. Stára Historik ovládli Jirka Hanák s Michalem Večerkou. BMW 3. V druhém příčku obsadili Jindra Štoupa a Zdeněk Havel. Shodem Escort R16. A třetí byli Petra Pavelivečkové. Shodem Brezda 55. Všem jste hodnou gratulujeme. Bylo to hodně těžká, dlouhá a náročná bitva. Společně v Triofě. Máme ještě jednou velká gratulace od nás všech. A samozřejmě, když se nám ještě nebudu dívat, to také.